Hezké dopoledne, dámy a pánové. Dovolte mi, abych se z pohledu české sociální demokracie vyjádřil k aktuálním událostem. Nejprve tedy postupu prezidenta republiky, který se rozhodl nepodepsat zákon o tzv. Církevních restitucích. Chci především poznamenat, že prezident republiky podle názoru sociální demokracie nepostupuje v souladu s ústavou, protože ústava dává na jedné straně možnost prezidentu republiky, aby během 15-denní lhůty vrátil zákon k novému hlasování poslanecké sněmovně. To se nestalo. A současně ale ústava říká, že přijaté zákony podepisuje předseda poslanecké sněmovny, prezident a předseda vlády. Podle našeho názoru tedy prezident Klaus ve vztahu k tomuto zákonu zvolil postup, se kterým ústava nepočítá, pohybuje se tedy mimo ústavu. Bohužel ústava pro tento postup nepočítá s nějakými konkrétními sankcemi a nepochybně by pro budoucnost bylo lepší, kdyby se ústava v tomto ohledu zpřesnila. Jestliže v budoucnu budou probíhat debaty o zpřesnění nebo změnách ústavy naší republiky, tak toto bude nepochybně jeden z námětů, který sociální demokracie v této diskuzi využije. Tolik tedy k postupu prezidenta republiky a nyní k důsledkům, které tento postup znamená. Sociální demokraté před několika dny veřejně vyzvali prezidenta republiky Václava Klause, aby vetoval zákon o církevních restitucích. My tento návrh zákona pokládáme za nespravedlivý, pokládáme ho za majetkoprávně riskantní a pokládáme ho také za rozpočtově nepřiměřený. Ten zákon rozdělil nejen politickou scénu, ale rozdělil také českou společnost. Chci připomenout, že pro tuto podobu církevních restitucí hlasovala jen velmi těsná většina na půdě poslanecké sněmovny. Tuto podobu církevních restitucí odmítl Senát a proti takovýmto církevním restitucím se dlouhodobě podle všech dostupných výzkumů veřejného mínění staví také většina společnosti. Tisíce lidí podepsali petice proti narovnání církvemi, uskutečnila se celá řada veřejných akcí a demonstrací, na kterých občané odmítli církevní restituce. Konec konců i výsledky voleb do krajů a do senátu v říjnu letošního roku jasně ukázaly, že lidé odmítají takovouto vládní politiku. A myslím si, že takovýto přesun finančních prostředků a majetku ve prospěch omezeného okruhu církví vypovídá jasně o tom, jaké jsou priority této vlády. Není to podpora společnosti, není to podpora soudržnosti, sociální soudržnosti ve společnosti, ale je to rozdělování peněz a majetku podle zásady rozděl a panuj. Nás velmi mrzí, že prezident republiky nevyužil možnosti vetovat tento návrh zákona. Uvítali bychom, kdyby Václav Klaus vrátil zákon do poslanecké sněmovny a sněmovna o něm mohla znovu hlasovat, protože by se tím pádem využily všechny možnosti, aby tento zákon byl posouzen v rámci celého možného legislativního procesu. Postup prezidenta republiky nás v tomto směru mrzí. Byť prezident ve svém stanovisku vyjádřil výhrady vůči tomuto zákonu a ty výhrady jsou v řadě ohledů podobné kritice, kterou vůči tomuto zákonu uplatnila sociální demokracie. Chci také připomenout, že sociální demokraté podpořili myšlenku referenda o narovnání s církvemi. Myslím si, že to je přesně ten případ, kdyby bylo na místě celostátní referendum k této věci. Bohužel poslanci pravice ODS a TOP 09 zabránili tomu, aby se schválil zákon o referendu o narovnání s církvemi a občané tím pádem neměli možnost mimo účast ve volbách se k tomuto návrhu zákona konkrétním způsobem vyjádřit. Myslím si, že to je chyba a povede to k dalšímu negativnímu vnímání celého procesu narovnání mezi státem a církvemi. Navíc tento způsob narovnání znamená velké riziko i pro církve, nejenom pro jejich reputaci, ale také pro jejich budoucnost. Dostává církve do pozice jakýchsi podnikatelských subjektů, které teď budou muset realizovat podnikatelské projekty a sociální demokracie se obává, že to církve zcela odvede od jejich hlavního poslání, které mají zejména v duchovní oblasti, ale také v oblasti sociální a kulturní. Církve se teď budou zabývat zejména správou majetku a zhodnocováním finančních prostředků. Nedá se vyloučit, že církve také o tyto finanční prostředky v rámci podnikatelských aktivit mohou přijít a za pár let se můžeme také ocitnout situaci, kdy zde otázka financování církví bude znovu na stole.
sociální demokracii teď zbývá poslední možnost, jak tento zákon napadnout. Je to možnost podání ústavní stížnosti. My už jsme před časem avizovali, že jsme zahájili práce na přípravě ústavní stížnosti. My tu ústavní stížnost podáme poté, kdy příslušný návrh zákona vyjde ve sbírce. Ústavní stížnost se zaměří jednak na proceduru přijetí tohoto návrhu zákona, protože se domníváme, že zejména ve fázi, kdy sněmovna projednávala zákon po jeho odmítnutí senátem, tak došlo k procedurálním chybám a takovýmto způsobem zákon projednán být v souladu s ústavou neměl. Budeme také napadat některé věcné stránky tohoto návrhu, zejména otázku nerovného přístupu k restituentům po roce 89, kterou konec konců obsahuje i ta část zákona, která se týká majetkového vyrovnání a finanční kompenzace za majetek, který nebude vydán. Platí také, že sociální demokracie v případě, že uspěje v příštích volbách do poslanecké sněmovny a ponese odpovědnost za příští vládu, vyvolá jednání s církvemi a budeme usilovat o to, aby se snížila částka 59 miliard korun, kterou tento zákon zcela v rozporu s aktuální rozpočtovou situací země poskytuje na finanční kompenzace. 59 miliard korun je částka, kterou bude chtít sociální demokracie po volbách do poslanecké sněmovny snížit. A budeme o tom přirozeně chtít primárně jednat s církvemi. Tolik tedy náš komentář a náš další postup, který se týká zákonu o majetkovém narovnání s církvemi. Druhé téma, které bych chtěl otevřít a které je jakýmsi evergreenem těchto dnů a týdnů, je otázka S-karty. Je zajímavé, že poté, kdy S-kartu odmítla opozice, kdy odmítl ombudsman, tak S-kartu začali kritizovat i někteří vládní představitelé a potvrdilo to fakt, že vláda možná ani ve skutečnosti tuto reformu neměla promyšlenu, protože jak premiér, tak i další představitelé vlády projevují fatální neznalost, která se týká zákonných podmínek, které zavedly S-kartu. Chci připomenout, že i současný premiér Petr Nečas hlasoval pro všechny zákony, které zaváděly S-kartu, a jestliže dnes neví, jak S-karta funguje a říká, že se cítí oklamán nebo podveden, tak pravděpodobně nevěděl, o čem v poslanecké sněmovně hlasuje. Všechno to byly vládní návrhy zákonů, všechny zákony, které zavedly nesmyslnou a diskriminační S-kartu, tak to byly návrhy, které předkládala ODS a TOP 09 a proti těmto zákonům hlasovala sociální demokracie. To, co se teď v těchto dnech a hodinách odehrává kolem S-karty, je nedůstojné, je to trapné a především je to neuvěřitelně arrogantní vůči občanům České republiky, protože vláda je nejprve nutí, aby si vyzvedli S-kartu a pak lidé, kteří si ji vyzvedli, sledují polemiku v médiích, kde se tedy hádá premiér, ministryně práce a ředitel soukromé banky o tom, jak vlastně S-karta má být používána. Na jedné straně premiér prohlásí, že je to dobrovolná věc, a na druhé straně ministryně práce dnes uvede, že pokud si člověk S-kartu nevyzvedne, tak mu hrozí pozastavení poskytování dávek. A ještě tedy uklidní občany v tom smyslu, že o dávky nepřijdou, pouze jim nebudou zaslány. No, lidé si pomalu zvykají na to, že sociální systém nefunguje a že jim nechodí dávky, na které mají nárok a že jim nechodí v termínu, ve kterém na ně mají nárok. Chci také připomenout, že vláda zavádí nové byrokratické povinnosti, které vedou k tomu, že stále více lidí marně čeká na příspěvek od státu, který je oprávněný a který jehož tedy oprávněnost definují platné zákony České republiky. Není možné, aby vláda realizovala reformy, které jsou takto nepromyšlené a takto chaotické, jako je příklad S-karty. Já se domnívám, že také není možné hovořit o S-kartě jako o nějakém identifikačním dokumentu nebo dokladu. Já se ptám, proč tady má existovat doklad, který vydává soukromá instituce, která má k dispozici data občanů a samozřejmě velké finanční toky ze strany státu. Proč potřebují úřady práce identifikační doklad ve formě kreditní karty od banky, když tady existuje občanský průkaz, který je zavedený, který každý občan má k dispozici a je zvyklý se jim identifikovat. Proč by měli být příjemci sociální podpory ještě identifikováni na základě nějakého jiného úplně nadbytečného dokladu? Celý ten chaos kolem S-karet lze jednoduše vyřešit. My už jsme předložili návrh zákona, který schválil Senát a který navrhuje omezit
funkce S-karty pouze na výplatu dávek hmotné nouze a předpokládám, že Senát také v krátké době schválí návrh zákona, kterým navrhujeme úplně S-karty zrušit. Byl to omyl, byl to kšeft několika lidí na Ministerstvu práce a sociálních věcí. Je to věc, která neuvěřitelně obtěžuje občany, šikanuje je, diskriminuje a teď se ukazuje, že vláda vůbec ten záměr s S-kartami neměla promyšlený a přesto se do něj pustila. Stálo to peníze, stálo to čas. Měl by asi někdo vyčíslit, kolik to stálo času úředníky, kteří místo toho, aby dělali něco užitečného, například sociální práci v terénu, tak řeší vydávání S-karet. Tohle všechno jsou zbytečné náklady, které má na svědomí vláda, má je na svědomí pan Drábek, pan Šiška a konec konců také pan Nečas, který to celé zorganizoval a celé to také politicky dlouhodobě podporoval. Sociální demokracie požaduje okamžitě systém S-karet pozastavit vydávání S-karet a zrušit je formou zákona. Děkuji.